Všem, kteří někdy hubují na svůj denní, týdenní či závodní tisk, nabízíme lahůdku. Závodní radárek svazáku náchodské tepny. Prosím vás, co je to? To je místo slůvka časopis, protože i když se to tiskne, čte, je to zajímavé a oblíbené, tak se tomu časopis říkat nesmí. A tak, no konečně to je přece jedno, že? Hlavně, že je to čtivá lahůdka. Náchodští však mají ještě jednu lahůdku, akci signál. Neříkejte akce. Tak tedy signál. Ale ne Akce se může říkat, já jenom, že je to takové zprofanované slovo. A signál je totiž výborná záležitost. Signál je totiž, když umíte něco pěkného vyrobit, uplést či ušít, třeba z i takovéhle komické historické plavky. A přihlásíte to do kategorie schopností, což je to S slova signál. Splníte-li podmínky S, obdržíte příslušný odznáček S. V kategorii iniciativa, to je I, slova signál, je třeba pracovat bez absence a čtvrtletně odpracovat směnu navíc pro pokladnu ČSM v závodě. Zúčastnit se akcí vzorných činů. 29 děvčat v závodě Tepna 09, některá z nich vidíte, dalo například návrh odpracovat 6 hodin navíc a za peníze koupit sanitku pro Vietnam. Gastronomie je Gčko slova signál a znamená to například uvařit z určených potravin určený pokrm. V tomto případě cezené nudle s perníkem. Než ovšem budou nudle kuchtičkami ukuchtěny, mrkneme vedle, jak se staví stan. Což vedle plavání a orientačního závodu na 25 kilometrů je další bod Gčka. Jak vidíte, stany se staví zcela zručně, i když více ručně, než bývá zvykem. Ale to nemá vliv na hodnocení. Nerozhoduje množství stavitelů, ale kvalita. A proto se vraťme k nudlím, neb úkol není jen uvařit, ale také sníst. Panečku, takhle by to bylo ve všech oborech lidské činnosti u nás. Co říkáte? Amen. Ze slova signál zbývá ještě nál, tedy náročnost, kde je nutno vydržet den bez jídla, mluvení, spaní a kouření. Atletika, kde se atletí, a literatura, kde je třeba z nahrávky poznat dílo a autora. A to už jsou všechna písmena slova signál, které znamená pro mladé z náchodské tepny zajímavou činnost pro celý rok. Účastníci mohou potom v závěrečném slosování získat navíc místa v zahraničních zájezdech. Jak je vidět, i v práci svazáckých skupin, komu se nelení, tomu se zelení. A to ovšem platí i pro práci třeba z cestovní kanceláře, tedy i naší svazácké. Neboť cestování, aktivní poznávání cizích zemí i lidí je pro mladé životní nutností, nejen rekreací. Prosím vás, moment, ty noční pražské neony mě nějak osilňují. Mně se nezdá, že by tihle cestovatelé byli mladí. Nevadí, mají s nimi cosi společného. Cestování, že? Ano, to jsou totiž forsti přes cestování, tedy ředitelé 70 cestovních kanceláří ze 4 světadílů. Jak vidím, patřičně jsme je v Praze uvítali. Ovšem, cestovní kancelář mladých, jako pořadatelka setkání v Praze, jim opepřila tradiční projížďku Prahou, mušketýrskou šarvátkou v temné kožní uličce a rafinovaným přepadení bandity v historickém Kyšově domě. Překvapené, přepadené, přivázané provazem, přivedli potom přímo před práh prastaré pražské příjemným prostředím pověstné vinárny u Zlaté konvice. No tak to už by na pě nešlo. Děkuju. Kde se při dobrém jídle a dobrém pití domlouvali výhodné kšeftíky pro příští mládežnickou turistickou sezónu. Spokojenost byla na všech stranách a na naší především. Ředitelé si totiž všechny příslušné výlohy hradili sami. No ne, poslyšte, co my už taky všechno neumíme. No, my už toho umíme dost. Třeba tady. V
bývalém studenem kině Roxy v Praze, je experimentální televizní studio. Všechno, co tu svítí, bliká, drnčí, hraje, vysílá a přijímá, to všechno vytvořili žáci střední průmyslové školy spojové techniky v Praze pro žáky filmové a televizní fakulty, aby si tu mohli zkoušet inscenace jako ve skutečném televizním studiu. Dokonce mají, snad jako jediní amatéři na světě, licenci k televiznímu vysílání. A to všechno dohromady je senzace, kterou zvláště ocenili ředitelé a profesoři podobných škol na světě. Kteří se, což vám tímto sdělujeme, sjeli do Prahy na svůj 13. mezinárodní kongres. Takže rektor naší filmové a televizní fakulty, profesor A.M. Brousil, byl na to patřičně hrdý a mohl se na ty ostatní vytahovat. Ta středověká dekorace by se však do Roxy nevešla. Byla postavena za barandovskými ateliéry pro film Till Eulenspiegel. A prohlížejí si ji zase žáci těch filmových škol, jejichž ředitele jsme viděli v Roxy. Při kongresu Selectu byl totiž v Praze i první mezinárodní filmový festival studentů a mladých filmových tvůrců. Nebýt ovšem osvědčených legráckářů z naší FAMU, byli bychom si připadali jako na Malých Benátkách či v Karlových Varech. Diskusi musel dokonce předsedající dokumentarista Pražák Hrubeš podněcovat materiální zainteresovaností transponovanou v oblasti duchovna do cognacu. Jasněji řečeno, nabídl za každý dobrý diskuzní projev lomcováka, za slabý frťánka a za špatný prcajzlíka, tedy trpasličího prcka. Systém to tedy nebyl špatný, možná, že by leckde pomohl diskuzím na nohy. Ale všichni ti budoucí Resnésové, Bergmanové, Godardové, Antonioniové, nebo Formani byli trochu příliš vážní. Ani této svůdné nabídce nepodlehli a diskutovali s mírou, neli až odměřeně. Čehož důkazem je i to, že po tříhodinové besedě 50 maníků zbyla toho cognacu skoro půlka. Večer při táboráku a společné zábavě vynikali opět a zase naši, čímž dokázali nad táborák jasněji, že naše úspěchy na mezinárodních fórech, tedy úspěchy absolventů naší filmové a televizní fakulty, nejsou náhodné a že plným právem se držíme na špici současné světové, prostě že se držíme vepředu. A tak, a přestože festival školních filmů nebyl zakončen ohodnocením, tedy oceněním či stanovením pořadí, jistě neučiníme chybu, když na závěr, jako ukázku tvorby mladých, ukážeme část školního filmu režiséra Tučka Divoká holka. Každý z vás by mě chtěl milovat, ale mě se nikdo nezeptá. Co když už mám někoho ráda? Já si tě vemu i s dětskem. Ale ne, vrao, lebo ti uverím. Měla jsem. Ale už je pryč. Někdo musí těma dveřma poslední. Já vím. Nestojím za nic. A mně je to jedno. Vyčte pro Boha! Oba dva! Thank you.